lidi, vítám vás u nového videa. Dnešní video tady je vlog, akorát jak jdeme ze školy. Čus. A s Ondrou. Já vím, já se bojím o ten mohu, to je to tak blbě chytá. No. To vyndaj, ne? Ne. No a jdeme ze školy a já nevím, já vám tady hodím nějaký tamhle za chvilku. Čau. Ondra telefonuje. Co? Nevím, já jsem 7. Čau. Jo, čau. Zase já. Jděte, Jack se tady kouká. Ahoj, Jacky. Čau, Jacku. No a my vám jdeme nafotit nějaké promo fotky. Koukáš se. Tady, Jacky. Pojď sem, tady. Ty vole, nebo bys. Počkej, ty vole, já nemůžu stát. Tak, dáš? Jestli tam ten mobil v pohodě vleze. Tak jo, teď jsme vynesli pneumatiky a máme všechny tady, všechny čtyři a oni jsou, musím říct, hodně hezké. Tyhle na zimu máme takhle obráceně. Takhle, oni jsou takhle černé, lité kola jsou. Jo, tady můžete vidět, takhle lité. Já vám to ukážu z druhé strany. Mi ukážu, takhle vidíte, jsou lité. Jinak, jak jste mohli vidět tam, co Ondra mi jednu hodil na nohu? Jo, no, to jste mohli, a to bylo akorát dudu. No, ale jako bolí to celkem dost. No, mě to nebolí. Mě by to nebolelo, já mám taky takhle tvrdé. Jedna převrácená. I zakrě. No a uvidíme, co dalšího vlogu bychom dali. Takže zatím čus. Teď jsem tady ve sklepě a nevím, co bych dal, řekl, jo, prostě jsem ve sklepě, no. Jsme ve sklepě, tu máme sekačku. Jo. Co bych dál řekl? Nevím. Jo. Vám tady ukážu jedno tady, takhle prostě chci ukázat jedno místo, takže za ní. Jsme tady, kde je kotel, jo, tu máme kotel normální. Zaostří se, prosím, vidíte, značka takováhle, pokud se to zaostří. Tak tady Baxi značka, Baxi, jo. Tam v tom, co vidíte, tam v tom, tak v tom byl display cena nahoře. Co máme nahoře. Tu teď máme, tady je, se uschovává ta voda, která je ze soláru na střeše. Tu máme čerpadlo na to a to je ta přetlaková, tam je také přetlaková mísa, kde se ty, když se to přetlakuje, tak je to tam, jo, no. Co bych dál řekl, jo, tady máme kola. Tu máme 5 kol, protože taťka má teď 2, si jedno koupil staré, teda nové. Si koupil nové jedno a ono tady zatím zůstalo, no. Teda nové, s novém jezdí a na staré tady leží. Je přepálená žárovka,
Nepřepálená, přepálená, nepřepálená. Tak jo, nevím, co bych vám dal řekl, jako, jo, tu máme Bobby. Když tak vy tam budete mít i druhý pohled, protože já to natočím taky, takže. Hej, Ondro, vidíš, jak se ti to trošku seká? Jo. Dívej, já to mám peprinula. Dívej, já to mám plně plynula. Když tady není dobře svět, dost světla, tak to je také asi. Je tady grill. A i Ondra. A i Ondra tady je. Zkusí ho zesvětlíme, že? Teď je úplně tmavý, jak... Nechci říkat, co. Jo, máme grill Weber. Weber? No, já vím, já tam říkám Weber. A Master Touch. Jo. Chcete vidět, jak to vypadá vnitř? Takhle, to zatím neumíte ještě na zimu. Jo, tohle, když jste se říkali. To není res, ale to je to z toho masa, ty tuky, co to bylo, tak se to tady. Jo, Ondra se tam fotí, natáčí svoje nohy. Nenatáčím, já se snažím to mít rozostřeno. Mě to dá dívat. Snažím rozostřit. Dívej, Ondro, čum. Víš, jak to mám? Já se snažím rozostřit ty nohy. To jde. Dívej. Pěkně rozostřená lidi, že? Aha, já to natáčím. Vy to vidíte jako to, vy to vidíte. Já to zaostřím. Já vy to tady k tomu, bože. To dáš, jak kdybych tady tě měl točit doko. Jo, já vám ještě ukážu něco. Pokud to půjde, my se tady totiž, nevím, to tak 2 týdny zpátky jsme tu nechali tenhle sprejík. Já vám ho ukážu. Ano, co je to sprej? Tady sprejk. A vidíte? Hezky rozostřené, že je to pozadí, Ondro? Mhm. Protože toho je úplně mazec. To mít taky. Jo, takhle Halloween. Na co? Víš, co to dělá, pokud to půjde? Toto. Aha, teď to dělá jenom pěnu, to se musí zahřát. Je, to mělo... Jo, no, to je jenom pěna teď. Ne, ono to mělo... Víte jo, tady dělejte tak. Ale ono to mělo dělat také ty čárky, jak určitě víte. Já vám to zaostřím. Tak, ještě se zaostřím. No, konečně. Tady, tak já to vezmu dovnitř a ozvu se vám. Je to tady můj repra, který už čeká. Hezky na mě dějete, ale já mám taky zaostřím tady. Děláme test fuťáku. Vidíte, jo? Tak já se vám ozvu uvnitř. Čau.
Dejte, mám tady hlášku. Trhni si nohu a smajlík pod tím. To jsem ani neviděl normálně, když tady byla tma, jsem ani neviděl, že tam je. Ukaž. Trhni si nohu. Hej, Ondra, a teď si ukážeme, jak se tohleto otevírá. Jo, dějte, já to mám taky, jo. Já mám, schválně hádejte, jo, mám kaktus, jste si to mohli přetečit. A já taky. Mám taky, ale já jsem měl červené to víčko, jo. A on má tady zelené. Tak jo, teď vám ukážeme, jak se to otvírá. Radši, jo. Počkej, zaostřím. Počkej. Kurňa, zaostři. Dobrý. Takže musíte potáhnout. A teď otočit. A přizvednu. A jakou tam máš lásku? Pokresli mi etiketu. Jo, no pokreslíme až doma. Tak jo, máme tady, jsme tady tyvo navalení kolama, všichni tady kola, raz, dva, tři, čtyři kola tady. No a ozvem se až zas někdy, takže teď čau. I'ma switch it for the summer. Ondra, bude teď skákat zrovna. Bude skákat se kolišky na kole, jo. Ne takhle, takhle to skočím a já s modlem. Ale on bude skákat tam s tím Marek Matučí z toho kolo. A Ondra s ním bude skákat. Jo, tak zatím čau. Čau, Didi. Pozdrav. Jaaa! Čau, ty lidi. Dobrý. A Marek nám to půjde sjíždět. Mám co největší jas, jo? Když tak tam mám baterku na kole ještě, ale to se mi nechce sundat. A my dobře to vidíme, ne, Ondra? Jo. Tak jo, pojeď. Už máš ve zrychlenem. Nemám. To je teď hrozné, jak je to ta tma. Počkej, teď schválně já to zkusím natočit. Jak je to? Dva. To tam bude moc dobře slyšet. Čekaj. Já to mám nějakou vrě, to je v prdele. Tak jo, tady máte Marka. Dítem, že to... Ne, nevytříhnu. No, zítra už to tam uvidíš. A mě mrzne ruka, tady je jeď. Hele, Ondro, furt máš aspoň něco. Furt máš rukavice, já nemám žádné. A uděj smyk. Fredko. Ukáž ty. Jsme tady, já jsem měl pizzu a já jsem měl kukuřicovou se šunkou. A já? Ondra, tady Marek měl taky kukuřici se šunkou a Didi. Kde Didi? Ty jsi tady. A tady Didi měl taky kukuřici, ještě jí dojída. A já a Ondra má už druhou, Ondra měl taky kukuřici a teď má havaj. A Ondra mi ještě koupil tady... Koupu tady černý rybíz, takže moc dobré. A ještě, mám tady chceme, tady, jak tady budeme skákat nějaký menší parkour, nebo parkour se tomu nedá říkat, spíš skákání. Na je lepší způsob, na kole. No, tak já se ozvu zase za chvíli, čau! Máma všichni loučíme, Ondra je za kamerou, takže on se nemůže loučit.
No a ne, takže prostě doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like, napsat nějaký pěkný koment, sdílet tohle video, my se s váma loučíme a zatím čus. Kdo se ještě loučí? Já! Čau!